OK, jde, čau, čau, já vás vítám dnešní videa. Dneska to bude z Brawl Stars, jop. Máme tu zase bravláka našeho nejlepšího, že ano. A už jsem ve hře teda. Vám omlouvám, že jsem to zapl dřív, ale chtěl jsem mít nějaký intro. Prostě, aby jsme nebyli v lobíčku, jak normálně. Ať nejsme v shopu, ať nejsme nikde. Ale já doufám, že jste se koukli na One Gun Cat, protože jsme tam odevírali aj Megabox a vlastně jeden Big Box a jeden. Teda pět boxů normálních a já nevím, já to asi ne. Dobrý je, že jsem to nepoužil, tak. Hele, já myslím, že to máme dobře rozehraný. Jo. Jsem to pokadil celý. Oh, 14. Ne, to je blbec, ach jo. Op, jo. Ach jo. Škoda lidi, no, mohli jsme to vyhrát. Ale tady, já upřímně nevím, co si vzít, asi si vezmem Colta. Ten by tam mohl vít z té lepší stránky. Ale já vám nebudu vám zapínat zvuky zatím a pak stáhnu aplikaci a budu to zase stříhat, nemusíte se bát, že to bude vždycky bez hudby, jenom dnes a minulý video. Přejmenuju tamto, já jsem se spletl, měl to být 8. díl, tady to je 9. jen tak pro info a hele, Rika zkusíme dát na 10. Jinak už pomalé maxujeme bůla, takže budeme mít za chvíli ty star power playe. No, dobře, pokáče jsem trefil. O, dobrý. Mám zatím samý asisty. O, pozor. Říkám samý asisty. Po, mě netrefíš. To je jeden z rychlých, ten Riko. A mě teda vyhovuje. Jakmile to není nic jako A-bit, tak je to dobrý. Protože tak pomalýho bravlera prostě nechcete, když zdrháte. Dáme ještě tam tu Starpoint play. Dobré. Vidí, já jsem dal jenom jeden kill. Možná dva. Jinak mám samý asisty, už jsem to říkal. Jo, ne. Takový kousek. Musel prostě zapomnět. Ne. Zapamatujte si to, že tam jsou bombičky. Ohoho. Pozor! Ne, dynamiku. Tak, teď jsem se třeba za něho nejlíp postavil. Super. Tak teď jsem savenul celou hru, no. Lidi, napište dolů do komentářů, jestli to bylo hodně dobře zahraný. Kurňa. Jo, vyhráváme. Yes, lidi, vyhráli jsme. Jej. Tak, plus 8. Zatím dobrý začátek, ale není to, co já vyhledávám. My jsme chtěli dát na 8. rank.
všeho. Dáme si Tejground, jaká je mapa. Moc ne na Rika, ale vezmeme si tam nejspíš něco, co můžeme dát na vyšší rank. Kouknem se. Tak dáme Daryla? Ne. Riko. Dáme si Pem teda. Dáme si Pem. Dáme si Pem, Pem, Pem. Sakra. Rihaha. Rarity a jdem na to. A jo, takže já doufám, že to teda dáme na pohodku. Měli bychom dát aspoň to první místo. Pemka na ten takedown je podle mě hodně dobrá. Takže nemusíte ničit ty boxy, ale mohli by tam dát ještě něco podobného jak Takedown. Proč ne, že? Ale oni, oni, počkej, hlavně ať mě nedá ten stun, protože to já bych byl mrtvý. Ne, kulťáku, ho. I makaréna. Do prčic, musíme to, musíme dát nějaký damage, musíme dát nějaký damage robotovi, chňap, no tak to, to ani náhodou, běž dávat damage, běž dávat damage, demagi, demagi, to nějak vyslovit. Ať jde do prčic. Běž na chupitarbe. Je nabitá ulty, takže to vypadá hodně nadějně teď. S tím kolťákem, že bychom sundali kolťáka. No. Tak jak mám vědět, jak mám vědět. Neplejsnul, to je dobře. Šestý místo, jako lidi. Lidi. To půjde. Já věřím tomu, že to půjde. Jo, pop, pop. Kam ono to tam zůstalo? O, tak to bylo nejlíp zahraný. Vždyť to bylo hodně daleko ode mě. Třetí místo. Bad, bad. Hodně bad. No, já nemůžu brát všetci lidi. Všecky. Protože ne, čtvrtý místo, prosím, ne, pátý, ach jo. Dobře, tak plus dva, no. A když se radši pokoušet dál nebudem. A ukažme, co tam máme dále. Plus 20, ale dáme si určitě tady toto, to mi tam leží a nic. A nejspíš si dáme Majka, Dynamajka. Birerity, hop. Musím si na to Birerity zvyknout. To ne. Hop. Bum. Hi. Hop. Samý Riko je. Proč je to tady přehemžený Rikama? A koukejte. Teď úplně. Ne. Ježiši, to půjde. To půjde. To půjde. Já tomu věřím. Tak, krása.
Jdeš pryč, běž, běž, běž. Ne, one, one, one. Kristiane, běž, kša, se nepatříš. Šup, životy mě dávejte. Zas, ach jo, osmý dokonce. Bože můj. Tak, bum. Šap, op, a hop. Bum. Ne. Bum. Yes. Koukejte. Bum. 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 Ne. Come on. Ký Simba mě chce zabít. Šestý místo to není zatím v plusu vůbec. Co? Tam někdo byl? Potřebuji žít. Dobrý, třetí místo, díží. Tady už nikoho... O, hitnu. Možná. Ok. No, vidíš, se ví nějakou. Chtěla týmovat a přitom nechtěla jí zapít. No, nevadí. Star token máme. A další pohárky. Tak teď bychom mohli vyzkoušet ten Tigrown. Teda. A dáme si Koltiáka. A jenom dějte, už na 8. ranku bude Bull. Se si dneska PowerPointy vzal. Z tady toho a u Abita bude další, takže možná vymaxujem do tohohle měsíce Bula. Já doufám, že jo, kámo, to by bylo mega hustý. Už by tam měli dávat pomalé vánoční updaty, takže byste měli zamakat s Supercell a prčic do prčic. Chtělo by to aj Koltiáka vylepšit. Pong. A pong. A i Ricocheta jsem si mohl vylepšit předtím. Uf, jsem bůl. Jsem se ani netrefil. Do... On, ten boss je skoro mrtvej už. Ach jo. Ne. Proč se u něho musím spawnovat? Šap. Nechci, abys umřel, Dynamiku. Prosím, udělej to pro mě. Pro svoji vlast. No, super. Nemusel s něj to. Čumajs, čumajs. Nemáš teď šanci nade mnou vyhrát, takže... Být tebou se stáhnu. Super. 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 A to není vůbec super. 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 První místo. Jo, jo. Do prčíc. No, druhý teď. Ach jo. Nikdy nevychytám. To je první. Ale já chci aspoň třetí, mě to nějak extra vadit nebude, takže pong, pong, plus tři. Pong, pong. Běž, seš dead, seš dead, seš dead. 100%, tak. Tak. Šáka chce otravovat určitě.
Jako provod. Jo, třetí místo. Dostihl jsem to tam, lidi. Plus 6. Jo, start token, máme to tam. Ale docela GG zatím. Ale já bych to tady už ukončil. Já si myslím, že dost her bylo. Už to chci, toto Bravel Ball dohraju v off screenu. Jak dlouho to trvá, prosím tě? One team. Bin boy. Hele, dáme si ještě tady toho a tady toto a ukončíme video. A hele, já doufám, že video se vám zatím líbí. Budu moc rád, když mě podpoříte lajkem, nebo jestli dáte odběr, zvoneček, to je na vás. A prostě ať tam už hitneme těch 50. Bum, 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 bum. Bum. Haha. Tak, můžeš mě to kopnout, jestli chceš, primo? To jsi mě to kopnul teda. Wow. You get really dance. Tak. Op, op. Ne. Jo, jo. Hej, úplně dobrý cápek s primem. No, ona to stihla ještě. Už mě to kopnout. Ale my ještě s tím prýmem budeme bránit, tak to spíš bude lepší. Když to tam pak kopnu. Cápek, cápek. Bum. Bum. Špatně. K sakru. Kokos. To je velmi dobrá hra zatím. Velmi. Bum. Jo, jsem ho nestanul. To mě neříkej ani ve snu. Hop. Šup, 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 šup. Šup, jo. Hop. Bum. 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 Neříkej, že tě odrovná mord. O, Alexi. GG. To máme už vyhráty. Kdyby něco. Bum. Yes. Bum. Bum. A vyhrátý za skolo. Bum. Bum. Jak nic, lidi. Hele, jsem star player. Super. Star token. Nějaký ty tokeny. A odevřem si ještě bedničky. Určitě teda nezapomeňte dát like, odběr, komentář nějaký hezky napsat. A proč se to nechce načíst? No, konečně. Tak, to bychom měli. Skoro 5200 pohárků. Hele, odevřem si je. 12 gemů, docela fajné. O, dva tikety. Not bad, not bad. A tady jeden tiket. Bad! Is bad! Hele, lidi, já našetřím, a prostě až bude další video, tak si odevřem boxy, které našetřím mezi tím. A já se s vámi loučím. Zatím, čigo!